Ahoj, já bych vás chtěl pozvat na 12. výročí našeho networku, které se uskuteční 15. dubna ve Valašské Bystřici, což je tady u nás za kopcem. Letos ještě před tím samotným nedělním setkáním proběhne víkendovka mládeže. V tu neděli potom bychom vás chtěli pozvat oficiálně na 11 hodin, ale pokud budete moct, tak můžete přijet už ráno na 9, kde nás bude provázet kapela Adonai ve společných chvalách a taky se můžete těšit na příběh našeho kamaráda Dana Hartyho o tom, jak co se mu životě přihodilo, jak ho pán mu vedl a odpoledne možná taky na malé překvapení. Takže určitě všichni přijeďte, můžete se přihlašovat na webu, na Facebooku přes formulář, dejte nám vědět, jak přijedete, aby jsme pro vás mohli uvařit oběd. Já nevím, co chci říct. Já tě vám pak poznám, jak se to se mělo říct, jo? 112. výročí. Já pozřeju asi nějaký návod. Jako životní příběh. A taky se můžete těšit na všechny známé, spoustu dalších známých.